Ahoj, jmenuji se Denisa Grossmanová a soutěžím se šťastným číslem 2. Moje kariéra snů je být fyzioterapeutkou, jelikož se od malička věnuji tenisu a ráda bych pomáhala druhým. Kdybych já za tebou přišla na lekci tenisu, kolik bys si řekla na hodinu? Tak ty bys to asi měla zadarmo, ale jinak bych si asi tak řekla 300. Titul bych reprezentovala se ctí, pokorou a úsměvem. Co nebudeš chtít prozradit ze svého soukromí? Tak asi informace o příteli. A je nějaký? Je. A jsem strašně šťastná, že ho mám. Myslím si, že jsem zajímavá, mám ráda lidi, jsem bojovná a mám tak na bránu. Každý z nás má v životě okamžiky, na které by rád zapomněl. Jaký je ten tvůj? Byla jsem na dovolené v Mexiku a poštípal mě komar. Onemocněla jsem vzácným druhem borelie, která způsobuje ochrnutí. Ochrnula jsem na pravou nohu a těžko se mi z toho dostávalo. Nepřála bych to nikomu a právě proto bych možná se chtěla stát českou mis a pomáhat druhým. Kdyby jsi měla vybrat film, ve kterém bys žila, jaký by to byl? Hříšný tanec. Umíš tančit? Na volnou disciplínu jsem si zvolila tanec, tak myslím, jako, že asi jo. Právě teď se podívala do moře, tady na Filipínách, a dvě tvé konkurentky z české mis se právě topí. Co uděláš? Tak zachráním je. My mezi sebou nemáme žádný spor a já je mám všechny ráda, ať se známe krátkou dobu, a určitě bych je zachránila. Co by si vzkázala divákům české mis? Tak vzkázala bych jim asi tak. Asi tak. Přesvědčí je teď, aby ti posílali své hlasy. Prosím, prosím. To funguje úplně nejvíc. Ještě slib, že jim uvaříš. Tak to neslibuju, protože to mi moc nejde. Možná chleba se sýrem a polívku z pytlíku. Ale zkázala bych jim, že pokud jsem se vám líbila, tak bych byla moc ráda, kdybyste mi poslali svůj hlas a doufám, že vás nesklamu.